Dobrý den a nazdar. S blížícími se prázdninami se uzavřel další ročník projektu pro mateřské školy se Sokolem do života. Představíme vám starostku Sokola Dvůr Králové nad Labem Jitku Karešovou. V jejich stopách jdou i obě její dcery. Sokolovnu v Hnutířově stavili dvakrát. První lehla popelem v roce 1931. O 3 roky později už stála znovu. Příjemnou podívanou. Pohybovou gramotnost i lásku k pohybu učí děti v mateřských školách projekt Se Sokolem do života už 7. rokem. Do letošního ročníku se zapojilo přes 108 000 dětí a 9 000 pedagogů. K institucím, které se rozhodly do projektu zapojit, patří i mateřská škola Štěpničná z Prahy 8. Všeobecně se jedná o podporu sportu, to znamená veškerých sportovních aktivit, které můžou být v mateřské škole. Ten projekt vychází z rámcově vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání.